A myslím, že se na to můžeme vrhnout. Myslíš jo, seš si jistý? Zdravíčko, Naťák, vítej. Nestane se nějaká technická lapálie. Ne, Naťák, vítej. Nazdar. Vítej bez jakýchkoliv technických potíží. Já vůbec nevím, o čem bys mohl mluvit. Vůbec jsme tady neseděli 22 minut, než jsme zjistili, proč nám nefungují ovladače, a pak jsme to stejně nezjistili. Tak jo, tak hurá do přírody. Příroda je fajn. Čeká se od nás něco jinýho. Ty to asi nesleduješ, ale já jsem teďka viděl úplně irelevantně, jako ohlásili nový datadisk do Sims. No. A on je jako právě založený na tom, že se v něm má starat o přírodu, jako nějaký ecolife se jmenuje, jo? Že prostě máš tam vynášet a recyklovat odpad a tak. A to bys neviděl, kolik zatracených gamerů bylo nasránejch, že videohry se snaží naučit dobrý zvyky. To je jasný. Takže mimochodem, dneska Daťák hraje na jiným ovladači. Já ovladač nemám dneska vůbec. Připadám se extrémně nahej. Bude to zajímavý. Mimochodem, když půjdeš doprava, tak tam by měly být nějaký dobroty. Jsem si tak na 12% jistý. Ale takhle 12% je dost. Tady není nic. Jinak nechci tě strašit, ale máme krizi. Koukal jsem... Vychází brzo další ano, ano, týká čas. Se to toho. Koukal jsem na Best Friendy, na Super Best Friendy, na jejich sérii, jak jsme na tom, co se týče našeho progresu. Asi blbě. Oni mají 26 epizod, tyhle série. A jsou v polovině. Tam, kde jsme my, tak my jsme aktuálně na 7. epizodě. My jsme prakticky ve čtvrtině téhle hry, Naťák. Takže víš jak, ale textury klidně obdivuji, ale obdivuji je za pěnu. Tyjo, to je takový smr. To jako, když tyjo, nestíháš, tak ráno jdeš na záchod, na záchodě si vypiješ kafe, sandwich si sníš při mytí zubů. To máš zajímavý teda časový rozvržení, ale budiš. Jako jo, no. Podívej se na Ellie, neignoruj. Ellie, nemáme čas. Bych se s ní popovídat. Ježiši. Yeah, I see that. To je důležitý lore, chudá holka. Sorry. No. Lost myself for a sec. Ale teď se kvůli tebe cítí prověděla. Ježišmarja. Tohle je mimochodem moje nejoblíbenější kapitola, co se gameplay týče. Nejspíš celý hry. Tahle kapitola je hodně dobrá, podle mě. Takže já doufám, že si užijí stejně tak moc. Uvidíme. Každopádně, jak prožíváš koronapokalypsu? Myslíš, že to od minulý epizody je jiný, jo? A tak si něco vymysli. Tak mě řekni nějakou sprostou lež, ať máme zajímavý tady komentář. Ne, já nelžu. Naťák, pokud mě YouTube něco naučilo, tak to je, že pravda není na prvním místě. Nikdy nesmíš být upřímnej, nikdy nesmíš být sám sebou. V momentě, co zapneš nahrávání, tak co mě YouTube naučilo je, že se musí stát úplně jinou osobou, která vůbec není taková, jako je v reále. To je sice hezký, ale já nejsem YouTuber, že jo, takže... Já vím, že si to rád nalháváš, ale já myslím, že oficiálně už jako seč, no. Nejsem. Mimochodem, s tím prknem si měl správný nápad. Tam? A někam ho jenom opřít o tuhle budovu. Nebo tak, okej, já ti nebudu říkat, co máš dělat. Joli. No jako oni si to lidi neuvědomují, jo, ale ty máš docela hlubokou... nebudu říkat, co máš hlubokýho, ale máš docela jako velkou minulost tady u mě na kanále. Protože už někdy v roce 2013 byl ve videích. Teď ses nemluvil, protože se styděl, ale víš jak. Já myslím, že jsem dokonce tou dobou měl... Co to bylo? Mimochodem to prknu si dá úplně špatně. To jsme hráli ten já Minecraft. Vím, já jsem si to měl tady, ale já jsem se chtěl podívat na to hezký. To vypadá pevnějc. Jo no, izoločka drží se pohromadě, ale... Ty nůžky na tom! Ale nemůže se zbavit takovýho pocitu, že hnedka by ty nůžky z toho nespadly. Vylepšete no, zbraně pro boji zblízka, zabijte nepřátelé jedním úderem. Toto vylepšení má ušencová omezení, jeho účinnost vyprchá spolu s opotřebením zbraně. To znamená, máš další ukazatel, který není pro trvanlivost zbraně, ale pro trvanlivost specificky toho vylepšení. Jo. Toho upgradu.
vpravo dole to můžeš vidět, máš jedno využití na tyhle nůžky. Což podle mě dává smysl, protože říkám, jako oni nevypadají, že by tam byly přivázaný extra pevně. Tam jsem dal to prkno, tam. Víš, co mě tohle připomíná, jako když v první mafii vedeš Sáru domů a v té uličce jedna zbraně prostě prkno. Prkno. Máš boxera, máš kudlu a pak máš dvoumetrový prkno. Přitom to je účinkem stejný jako pěsti. Je, no. Ale jako já miluji tyhle vězeňský zbraně, protože tohle vypadá jako něco, co by se někdo zotovil ve vězení. Ta trubka. Ještě? Já absolutně miluju takový ty fotky těch zabavených vězeňských zbraní. Protože já jsem viděl, jak někdo si udělal jako bič, vzal prostě pro vás a každých 5 cm po tom provazu, na tom provazu, zavázal žiletku. Ty vole. Až tam? Ale víš co, polovinu z toho projdeš kacenou. Jo, nemůžu si ho vzít zpátky. Že bys byl jako Tommy v té mafii, jo? Ano, že bych si ho nosil. Mimochodem, tohle je moje oblíbená denní doba ve videohrách. Jo. Protože během téhle denní doby vždycky vypadá nejlíp na svícení. Přesně, to na svícení mají nejlepší. Ty to znáš, ty hraješ Stalkera. Stalker umí vypadat pěkně, ale jenom v tuhle denní dobu. Přesně. Hodinu po téhle denní době, nebo hodinu před touhle denní dobou a vypadá to jako hra ze Super Nintendo. Ale když se trefíš do téhle denní doby, tak ono to tak jako je, čvachtá. Tak je to úžasný, přesně tak. Tak to jako jede, no. Tady jsou nějaký dobroty. Tak na 12% typu. Ale Stalker je jedna z těch herců, umí vypadat pěkně, ale nechce se jim vypadat pěkně. Ale, hele, tam by stačilo troška hacku toho engineu. Jo no, engine, kdo ten hack udělá, víš? No, tak jako komunita to dělá, jako rusáci, upřímně, ale... Jako buďme rusáci, ale tak... Ale... Většinou v jaký kvalitě, no. Jo, mimochodem, totálně bys měl vlíct do inventáře, si myslím. Tím touchpadem, který jsme teď konfigurovali. Aha, měl bys si zmáčnout R1. 40. Já nevím, chceš něco odsaď? Protože na tohle jsme dlouho nekoukali, ale koukám, že moc pilulek jsme nezískali. Je dobrá rychlost tvo. To mám taky rád, no, nebo dosah režimu N. Režim N. To máš režim naslouchání, rychlejší kraftění a rychlost léčení. To poslední je dobrý. Když máš vylepšený na to chvění zbraně, když máš úplně na maximum, tak se ti při míření to kolečko nehejbe vůbec. Máš úplně statickou mušku. Tak to si nechám. To bych chtěl. Rychlost tvorby, to mě tak nějak jako netrápí zatím. Já myslím, no, že my musíme hrát takovým tím stylem, ne co je nutně jako vhodný, ale co ti pomůže nejlíp zápasit s tou odezvou. Je fakt, že ta odezva tady je, ale zase, není to taková kalamita jako u Exodu. Jo. Bylo šílený. Jo, no. Scéna se psem mě poznamenala na věk. Upřímně, to je jedna série, se kterým mám pořád tak trošku posávat jako noční můry, kdy se zbudíš v návalu studeného potu. Jo. Protože lidi nemají nejmenší ponětí. Lidi nemají nejmenší ponětí, jakýho srání s tím bylo. Ale hlavně, víš co, za to jsme nemohli ani my? Ne, to jsem nechtěl. Já jsem jako čelesteče jsem za to mohl já, protože v té době jsem měl jenom 10 megabitový internet. I když jsi měl lepší, tak to nepomohlo. Potom přišel ten bug, kdy ty ses nemohl otáčet do strany, na kurzor vyjel mimo hru. A hra přestala odpovídat. Daťák? Daťák? Nic, měli jsme pomalou konekci. Já, že se cinematicky rozlížel a ona ta kamera jako sama trošku jezdila, jo? Tak jo. Jo no. Víš co, já 100 mega, ty kolik? 50. 80 nebo 50. No, tak. To je jenom na jednom připojení. Ale mě to kolísá poslední dobou nějak. Já jsem měl teďka asi po dvou letech výpadek asi na 10 minut, no, tak jako mě. A to bylo ještě navíc. Shit. Ne. Okay. Já jsem věděl. Ok, já chci, aby si zhodnotil teďka svou výbavu. Co máš, co by se mohlo vypořádat s tím klikrem? Kudla. Jakou ještě formu kudly máš? No, tu tyč vylepšenou. Jo. Tu zatracenou vězenskou zbraň. Tyhle vylepšený zbraně zabije klikry na jednu ránu.
Takže když jenom k němu přijdeš a zmáčneš čtvereček, tak normálně z něj uděláš. Tak ano. Ne trojúhelník? Jsem si jistý, že to byl čtvereček. Jsem si na 85% jistý, že to byl čtvereček. Čtvereček, ten růžovej, na levo. Co je asi s tím připojením? Tak tohle mě nedělej. Víš, co je nejhorší? Že lidi nemají ani nejmenší ponětí o tom, jak před každou touhle 40-minutovou epizodou je 25 minut, kde my řešíme audio, my řešíme ovládání. Ale víš co, člověk se s tím sere a nakonec stejně zase mu něco... Okej, Naťák, nevztekej se, já vím, že jsi gamer, ale klid. Kde je ten clicker? Ty boudě. Tady? Ne, ty boudě, kde je Ellie za tobou? Tak? Tam je ten clicker. Vidíš, jo? Houbátko. Já si chodím kolem něj. Já jsem viděl, že tam je, ale tak chtěl jsem, víš co, mlčet a... aby si trošku užil. On mě vlastně neuvidí, že ne? Naťák, první věc, co máš po pravý ruce, je tvoje zbraň zombie apokalypse. Myš. Já tady mám ten DualShock, no. Já myslím, že on tě ani nemůže vidět, vzhledem k tomu, že mu ty houby úplně zarostly oči. No jako jo, dává to smysl. Naťák, tak k němu běžel zmáčí ten čtvereček, ne? Naťák, jsme ve čtvrtině týho... Ne. Jenom ten růžoučkej čtvereček. Jsi si jistý, jo? Ale běž ještě o něco blíž. Aspoň si nastoupni tak. Aspoň se nastoupni do té boudy. A je to. Aha. Přišel si o nůžky. Ale už aspoň nevypadáš, jako kdyby se vylezl z lochu. Aha. Tady jsou další nůžky. No, ono si ty upgrady můžeš craftit, jestli chceš. Myslím, že máš docela dost materiálu na to, abys tu tyč obnovil. Já to zkusím, protože to Pusto. Mě docela zajímá. Pusto. Ale jednička. Zkusím. Jo, no. Jednu kudlu máš, takže to není priorita. Jestli chceš, tak si můžeš udělat další ten, no, další instakill. Ale ber to tak, že když tím švihneš do normálního neřáda, tak na něj to použiješ taky. Kde to je no, pak jasný, potom jako plejtvání. No, protože to je na tom předmětu, že jo? Mhm. Ale matroše máš dost, tak proč ne? Jo. Můžeš si udělat i molotová lékárničku, jestli chceš. Aby si spotřeboval nějaký hadry. Lékárničku mám, ale jasně, tady jde o to, že by se mi nebrali další ty věci, že jo, do inventáře. A ještě nemáš úplně všechny hadry. Ještě máš jenom čtvrtinku posledních hadrů. Ale já si jednu udělám. Člověk nikdy neví, viď? Člověče, já nemyslím, že jsem v životě jednou v reále viděl lékárničku. Jo, já nemyslím, že jsem jednou v životě viděl aspoň autolékárničku. Jak jsem viděl mnoho. Já nejsem řidič, no, já řídím akorát svůj osud. A má namířeno aktuálně do škarpy. No jo, no, tak každý to má nějak. Mimochodem věděl, že celý Last of Us vykaliklo na internet, to je hustý, viď? Ne, vůbec. To je skvělý, já to miluju. Tomu nevěřím. Co mě líbí, jak teďka všechny nové oficiální trailery a tak mají okamžitě bloklý komenty, protože je všem jasný, že by to tam šmejdi vyspoilerovali. Mhm. Aj. Udělal jsi upgrade. Ale zároveň myslím, že za ním jsou jenom dvě láhve od piva, no. Ze mě to byl alkoholik. Takže ho můžeš nechat, no. Proč bych tam měl chodit? Víš co, okej, ty jsi nikdy nehrál Dark Souls, že jo? Ne. V Dark Souls je taková věc, kde víceméně můžeš napadat ostatní hráče svojí postavou. A moje oblíbená věc je, když někdo napadne někoho se svojí postavou alkoholický otec a hned jak toho člověka napadne, tak začne akorát ve hře chlastat a potom si lehne na se. Co to má Joel teďka v ruce? Tak já miluju, tu lékárničku. Jo, tu aptěčku. Co to tam zase? Are you alright? I'm trying to learn how to whistle. No teď nepískej. S klikrem za rohem. To nepískej teď. Ellie, pro boha, teď nepískej. Dělej, co chceš, ale ne, nepískej. Ne, ta holka má dobrý načasování. Podívej se na ty obrazy, podívej se na ten koncept art téhle videohry. Podívej se na ten šílený koncept art. Ty umíš pískat, daťák? Jo. Já ne.
Je to takový pozitivní. Nedělej to. Nedělej to, prosím. Co, bojíš se, že přelákám toho klikra? Ne. No, teď se ti to skoro povedlo. Jako já absolutně nechápu lidi, co pískají prstama. A ne kvůli tomu, že to umě, ale kvůli tomu, že strkat si prsty takhle do huby je extrémně nechutný. No, je to nechutný. A to jsem rád, že neumím prstama v hubě pískat. Čeče, teďka, když začínal veškerý ten koronabůši, tak byla nějaká konference. Nevím, jestli to bylo někde v Německu nebo kde. Ale právě nějaká teta. Tam... Teta. No, tam, že jo, nějaká teta tam v tom meetingu stála jako, že jo, toho... Tojánku, měla tam před sebou nějaký ten skript. A četla právě, co je potřeba, že jo, tak je potřeba držet si odstup. Lidi by neměli pořádat nějaký ty meetingy. A pak zmiňovala, lidi by si taky neměli sahat na obličej, aby zamezili šíření ty infekce. A potom, co udělala, bylo, že si naslinila prst, aby mohla otočit stránku na tom mém skriptu. Já nesnáším slinění si prstu na otáčení stránek. Ale víš, co to je? To je boomerovský zvyk, protože mladí lidi to nedělají. Já to vždycky vidím jenom u lidí, kterým je nad 50. To máš vlastně ale pravdu. To je totální boomerovina, to je boomer zvyk. Připomínka, zhnat víc prášků, vidíme, jestli dokážu schlastit nějakou munici navíc, mám jen 3 týdny do další předávky stes. Tak předávka, nepředávka, no, už teďka. Asi to není už moc aktuální. Už to není aktuální, no. Jak se Joel teďka díval na Ellie, to bylo pěkný. A dostal si 100 Naughty Dog doláčů za to, achievementových. Bezva. Já nevím, jestli to víš, ale v téhle že si můžeš odemykat alternativní hadry pro Joel a pro Ellie. No tak napadlo mě, že to bude mít nějaký využití. A víš co? Joel, máte absolutně nejnudnější hadry na světě. Místo zelený košile můžeš mít modrou košili. Místo jo, modrý košile rasky, můžeš mít červenou košili. No, potom tam máš Joela jenom s tričkem, máš tam myslím dvě varianty batohu pro Joela. A Ellie tam má potom kraviny jako, já nevím, nějakou kombinézu z Jack and Dextra, z té předchozí hry od Naughty Dogu. Jo, tady jsem byl. Doprava. Tam. Už jsem vlastně mohl asi hned sem jít. Jo no, tam to definitivně nahoře byl jenom bonusový dobroty. Here, boost me up. That's not such a good idea. Well, I can't boost you up. How else are we gonna get over there? Tohle je podle mě ten nejvíc využívaný trop, když máš nějaký postapo hororový věci malí děti. Že pošleš nějakou malou škvírou do neznámé oblasti, kam se dostanou jenom oni a ne ty, protože ty jsi velký dospělák a oni to jsou malí zpratci. No tak jako zase úplně nelogický to není. Jako není no, ale já pamatuju, že to snad bylo v každý telltale Walking Dead. Jo. Ty máš to samý akorát s vylepšením. Moje je lepší. Řeknu ti, že nalevo jsou dobroty, napravo je cesta dál. Aj. To byla jenom ta brána, to jenom Ellie za sebou zavřela. Jo. Já vím, že ty jsi gamer, že ty nejsi slušně vychovaný a neumí zavírat za sebou, ale Ellie neboj. Ellie to ještě dokáže. Marlene said he's your brother? And more importantly, he was a firefly. He knew where to take you. Ne, tak tady ne. Lives far from here, which is why we need the car. V popelnicích ku podivu taky nic není. Naťák, tohle není Praha. No tohle hlavně Naťák, není ve Fallout. Ve zbytku světa není náhodný loot v popelnicích. Teď se podívej na Fallout. Ty ve, otevřeš kontejner a tam je 5 granátů. Ne, víš co je nejlepší? Když ve Falloutu není loot v popelnicích, ale když ve Falloutu je loot v záchodě, a teďka musíš namířit na ten loot, třeba na tu krabičku broku, a když namíříš ho milimetr vedle, tak nesebereš ty broky, ale napiješ se z toho radioaktivního hajzlu. To je můj oblíbený. Tak. No, protože málo tlačítek. No, tak jestli tohle roztomilý, tak nevím. Ne ten barchat nahoře, ale ten gnom. Ten gnom je taky hnusnej. Já z nich mám trauma od té doby, co byl ten achievement v epizodě 2 Half-Lifeu. Já vím, musíš to malýho parchanta nanířit až do konce, to je šílený. Malýho parchanta. A víš, co je nejhorší? V Alex, skoro na začátku, je další gnom a já jsem si jistý, že když ho doneseš do konce, tak dostaneš další achievement. No tak nebudeš mít všechny achievementy, no. No nebudu, protože já nenosím headcraba, já nosím jeho kámoše mraženýho headcraba. Teda já nenosím gnoma, já nosím jeho kámoše mraženýho headcraba. Se mi líbí ty pohyby. Levo, pravo, levo, pravo. A tak aspoň se snažili.
Taková rozcvička. Jako to jedna věc, jo. Uvidíme, jak dopadne ta dvojka, ale jedna věc, co vypadá pěkně, jsou ty animace. Ty ve tady jich je tě hajzlu malé. Můžeš na ně vyplejtovat celé náboje, máš jich hodně. Ne. Jo. Resident Evil, věc, jo. Co jako v TLOU dvojce, myslím, že už máš na to lepší míření teďka, ale 50. Ale jedna věc, co v TLOU dvojce vypadá dobře, jsou ty animace, protože když jsem viděl nějaký to leaklý video, ještě asi 2 měsíce zpátky, nebo možná ani ne leaklý, ale nějaký to video, kde Ellie se kustomizovala zbraně. A každá ta akce, co ona dělala na té zbrani, leštění hadříkem, štelování, to... To je úžasný, to je fakt. Normálně skoro bylo bílo v trenkách. Skoro? Kdyby daťák byl holka, tak bych se neudržel. Já bych jenom rád zmínil, jak moc tenhle koment potěšil daťáka. Daťák nevěděl, jestli se ho vzít jako kompliment nebo urážku. A já jsem ho přesvědčil, že to je kompliment. Nepřesvědč. On je daťák takový rezervovaný, no, on je jako úzkoprsej, on je ještě novej. On ještě není tolik zkažený tím internetem, on je tak trošku boomer. Jasně. Cokoliv řekneš sklepníku, tak je pravda, já se nebudu hádat s někým, kdo celý život žije pod zemí. Hele, já ani nevím, tak jako, ona to je sušárna, ale je ve sklepě, no, tak jako. A víš co, kdo se směje teďka, když venku končí svět? Protože celý tenhle korona bullshit mě neovlivnil ani trochu, můj život se zhoršil nebo zlepšil 0%. Pro mě je všechno úplně stejný, ale ty mě pořád tady nadáváš, že mě to nikdy ničemu nebude. Já ti nenadávám. No, ale víš co, nadáváš mě pomyslně. To záleží, jak ty si to přebereš. Dialog za tebou. Počkej. Ale... Would you play this before? No. But I had a friend that knew everything about this game. Apparently, there's this character called Angel Knives who'd what was it? Agent Kudlák. She'd punch a hole through your stomach before kicking your head off. To je můj fetiš. I'm never a big fan of these things. I wish I could play it. Joel je takový zatracený boomer. Ale já to tak trošku miluju, jo, protože on je starý. On si to uvědomuje. Joel je jeden z těch lidí, co jsou příliš zaštvalí na to, aby umřeli. To je jako docela dobrý, ale... Jo, já to já šíleně respektuju. Když někdo neumře, jenom díky té čirý, nahromaděný kvantitě toho vzteku, co v sobě ten člověk nese. Takže jak ty? Jako ani ne, člověče, mě je spíš všechno jedno. To ne, to jako... Tak když umřu, tak mě to bude taky jedno. No, pak už jo, no. Pak už jo, no. Počkej, tak toho využij. To je padá na další kudlu, no. Protože kudla bude jediný, co používá čepele. Hledem, že by se pláknul Ellie těma nůžkama. Ne, taky by měla agenta Knivese, no. Ta kudla bude tvoje volba, no. Mám si udělat na tu... Máš si udělat tu kudlu? Na tyč už máš. Ale já chci ještě jednu. Nemůžeš, 20... nemůžeš. Až později. Jak to? Až později. Teď můžeš mít jenom jednu. Joel se musí naučit, jak přilepit nůžky izolačkou tak, aby tam mohl mít oboje, víš? Ty vonky. A zajed na ty prášky. Jo. Můžeš se zlepšit chvění. Bude větší, jo? Už se ti nebudou chvějit ruce tak, jako kdyby ti bylo 50 let. Už jenom 49. Čeče, mě se ale strašně chvějou ruce. Mně se neuvěřitelně chvějou ruce. Stavka! Tyjo. Mně ne? Mně ale šíleně. A teďka moje hraní ve VR to totálně odhalilo světu. Máš dalších 100 Naughty Dog doláčů, gratuluju. Bezvadný. Budeš moc koupit Joelovi růžový ponožky. Co já s nima budu dělat? No nic, protože stejně je můžeš používat, až když hraješ hru. Mhm. Doporučoval bych zatočit doleva. Tady? Mhm. A tam bych doporučoval znovu zatočit doleva. Nic. Doleva. Když doporučuješ, tak já budu opatrný. Nahoru. Jo. To tam jenom dobrot, je tam asi 5 šroubků.
sám, ty hraješ stalkrát, ty víš, jak účinný jsou šroubky. Ano. Akrát tady nebudeš používat na anemálie, tady budeš házet poelí. Já? Ty máš strašný problém si koukat nahoru a dolů, jsem si všiml. Protože to není myš, no. Není, no. Tyhle dveře ale totálně vypadá, jako kdyby měly jít otevřít a nejdou. Ale totálně vypadá, vždycky když ve hře vidím dveře, které mají kliku a nejsou jenom plochá textura. Přesně. Fallout to takhle má, Half-Life to takhle má. Je tam hezky vymodelovaná klika, tudíž to jde otevřít. Mm-hmm. Moje. Ještě něco? Ne. Je tam pěkná židle, jestli potřebuješ ke komputeru. No tak... Naťák, jakou máš židli? Máš takovou tu gamer židli? Takovou tu, co je takový ten DX Racer? Jo. Nebo máš nějakou Herman Millerku za 32 tisíc? Ne. DXko. Ty jsou nejlepší, no. Prý jsou to strašný šunty. Strašný co? Ty jsi mi vypad. Prý to jsou strašný šunty, ale dobrý na tom je, že DX Racer zasponzoruje kohokoliv. Takže když máš na Twitchi dva diváky a napíšeš jim, tak oni za to, že bude tvoje logo vidět na tvý webkameře na tom streamu, ti pošlou DX Racer židli. To já nevím, hele, jako šunt to není. Mě vydržel, nebo drží už asi druhý rok, třetí rok. Úplně v pohodě. To upřímně, hele, já jsem vůbec nepostarňuji vždycky židle vydrží tak týden a půl. No jo, on tak s tvýma 280 kilama. No dovol. A to není... No dobře, já vím, že jsi teďka zhubnul, no, 2 kila, promiň. Děkuju. Promiň. Podívej, není to moc, ale zasloužím se veškerou zásluhu. Ano, ale jo, teď já to chápu, ode mě tohle to bylo hnusný, 2 kila jsou hodně. Víš co, nechápu, ale takový ty gamer balóny, takový ty lidi, co dokážou sedět na těch nafukovacích balónech. To nesnáším. To by mě zabilo. A ty to nemá ani žádnou oporu, to prostě si sedneš nemá. A jsi rázem na zemi. Na YouTube je chlapík, jmenuje se Nakey Jakey a dělal právě recenze tak, že vždycky v nich sedí na tom balónu. Mě to normálně nahání takovou vlnu úzkosti vždycky, když to vidím. Hmm. To se ti nedivím. Aj. Co? Ta barikáda vypadá přívětivě. Jen tam běž. Jen se toho neboj. Tak mě nic jiného nezbyde, no. A hele, tamhle nějaká cesta. Ale víš co? Jedna věc se bylo by musí nechat. Zatím si neviděl ani jednoho zombrta. Když pomineme ty dva klikry. Oh. Ta židle tam, ta je hezká. Mm-hmm. Dvě židle dokonce. Papír, dá. Zkaz Bobovi. Vybliž to. Dej přečíst. Jo, je. Yeah. Vůbec, bez toho sejfu z města neodejdu, pomůžu Bradovi naložit do auta, kdyby se potřeboval dostat do něčka mi na CVM. 5.17.21. Dobře. Ono to totiž mělo být tak, že ty jsi měl nejdřív najít ten zamknutý sejf a potom ten trezor, ale ty jsi trošku kolem toho trezoru přišel. On byl tady někde? No, je tady někde na té ulici, někde po levé straně u nějakých aut, myslím. Ne přímo tady, ale jakoby zpátky, odkud jsi přišel. Jo, já ne. myslím, vím. No, není to u tohle bezďák karavanu. Tohle bednění mě vždycky dostává, prostě obyčejný prkno na dalších prknech a policejní zátarna. To je skvělý. Je? Nejlepší ve videohrách je, když někde je policejní páska, která ti blokuje cestu dál a nemůžeš projít, protože tam je neviditelná zeď. Ale jediný, co ty postavě blokuje, je ta policejní páska, tu cestu. Ano. Hydrant asi nejde odemknout, co? Ne, hele. Škoda. Špatný hydrant. Myslím, to je nalevo, to je u toho pick-upu. Já si taky myslím, že tam něco bylo. Ale já mám taky paměť, jo. No. Ale já mám taky paměť jako zlatá rybka. Tohle mimochodem no, absolutně jsou ty sejfy z metra. 5.17.21, že jo? Neboj, Joe se o to postará. Jo. Počkej. Most didn't. Ammo, rifle, ammo. Rifle. A drogy. Vypadá to spíš jako snickerská, ale dobře. Pamatuj. Jedna věc, co ti video hry naučí, je, že drogy tě dělají silnějším. Ano.
Donald si to myslí taky. Mhm. Nejlepší sejfy stejně má Fallout 4, kde to jsou předváleční sejfy, ale jsou v nich ty rezavý zbraně. Ty rezavý trubkový zbraně, to je úžasný, to miluju. Logika ve Falloutu nikdy nebyla nějak zvlášť. Běž do obchodu, koupíme si nějaký skvělý tóny. Počkej, tamhle něco možná tam ještě... už byl! Ale tamhle něco blikalo, nebylo to? Ne. Tam je postup dál. Tohle má nechoj, tam je cesta dál. Běž tady. Běž do toho boomer shopu. Jo. Tak, naťák. A teď se podíváme, kolik knihovníček vzadu je duplikovaných. A kolik desek a nahrávek je duplikovaných. Tak dáme nejdřív desky? Tak se podívej no, tady nějaký UFO, nějaký ty Akta X. Full funk. Potom tam dva lidi dělají zprostý věci. Aha, ne, to ona zpívá do mikrofonu. Na co ty hned nemyslíš? Potom tady je chlapík, který je nakřivo. Potom tady jsou nějaký testrony. Testosterony. Headspace. Podívej se na tyhle totálně falešný smyšlený desky, který tam jeden stážista v Naughty Dogu natexturoval během večera. Náhodou vypadají dost uvěřitelně. No, to je až na tuhle tu fotku, no. Toho lesa, nebo... Ukaž mi ty knihovny. To je P.T. les. Jo, hele, ta nalevo a ta... O jednu napravo, ty jsou inverzní. Jo. Šmejdi. Ty mysleli, že mě to uteče. Ale to biografie. Mhm. Muzikální instrukce. Jo no. Za tobou je celý ten Buzzmax s deskama, tak tam možná najdeme nějaký duplikáty. No tak počkej, tak chtěl jsi vidět knížky, já tak už jsem viděl, já už jsem viděl jednu duplikovanou. Ty jsou taky stejný, ta ve třetí polici na konci a v poslední polici. Ta červená knížka, co tam je, ta se opakuje asi pětkrát. Nahoře taky, ta opřená, no tak to teda. Ale tak aspoň se snažej. To mě zklamalo. No, tohle hudební prostě lekce. A vidím další Akta X desku. Akta X? Jdu s tím UFOM. Jo. No. Jo, to je nějaký pán. Ale tak jo, možná když nejseš takový rejpal jako já, tak to ani na první pohled není moc duplikovaný. Tam byly taky ty minestrony. Se mě líbí, jak tam je v té kategorii napsáno, že tam jsou desky od A až od O až do T, ale tam deska, co začíná písmenem B. To moc rád. Byl jsi někdy v obchodě s takovýhlema věcma? Tam jako, nikdy není nic podle abecedy. Jako on si myslí, nikdy. Že tady u nás, on si myslí, že u nás máme obchody. On si myslí, že u nás nevyměňujeme kozy normálně za dvě grešle. To je dojemný, daťák. To bylo taky dojemný. To bylo silný. Tohle je tvůj tutoriál. Tohle je tvůj tutoriál na to, že máš dávat bacha, kam sakra šlapeš. What's the deal with this guy? Well, he helped us smuggle stuff into the cities. He knows how to find things. Well, let's hope we don't blow up trying to find him. Ježíši Kriste, jsem si uvědomil, co to znamená tohle. Ty budeš chodit ještě pětkrát tak pomalejc teď. Jak tu minu poznám? Poznáš jí, že přes tu cestu bude drát. Horizontální drát přes cestu. Já doufám, že něco pěkného naplánujeme potom na vánoční epizodu Last of Us, protože tímhle tempem to začíná být realističnější a realističnější. Ono i s touhle komprimací v obrazu bude docela asi těžký vidět. No, ono to vypadá, že ty internety dneska docházejí nějak, no. Došly nám internety, jedeme na vejpary. Já tě řeknu ti spoiler, tady už pasti nejsou. Možná. Tak na 15%. OK, daťák, žádný pasti tady nejsou, OK, můžeš žít. Ale je seber toho mistra Propra. Normálně věděl, že mistr Propra je plešatej. Ano. To je hustý, viď? Tak vzal to do slova, že potřebuje být všechno čistý. Proč jsou plešatý lidi vždycky v každých médiích, ti záporáci? Proč polovina záporáků ve všech filmech a hrách
tu plešatý. Já kdybych byl plešatý člověk, tak to bude jako diskriminaci. Naprosto dveře, který můžeš otevřít. Já vím. Nezačínej zase s diskriminací a politikou, prosím tě o to. Co říká ten pravej? Co? No, tady jsem si ji udělal, tak ji zase tady vyplácám. Ano, ale ty jsi si udělal kvůli tomu, abys ji vyplácal, víš? Ty ji nemáš k tomu, abys ji nosil do konce hry a potom si v titulkách obdivoval, jak pěkná ta kudla je, jak ti vydržela dlouho. Byla moje. Moje. Další drogy. Skvělý. To nemůžu, co, nic s tím. Ellie. Neťák, ty jsi takový ten typ člověka, který by ze svého balkónu házel cihly dolů na chodík na lidi, se kterýma nesouhlasí. A mě tady říkáš, že nejsem politický. Já ti to nevyvrátím, ale neodpovím no, ti na to. No, to je ono, víš, to je přesně ono. Řekni, kde budou pasti. Okay. Nejlepší jsou takový ty gameři, co z okna házejí svoje PlayStationy, protože videohra měla v sobě ženy a menšiny. To se děje? To je politika? Co mě to překvapuje. Ne, víš, co je nejlepší? Takový ty gameři, tady máš jednu past. Aha. Nejlepší jsou takový ty gameři, co nesnášejí politiku ve videohrách a jejich oblíbené hry jsou Metal Gear, Fallout a Deus Ex. No jo, no. Protože pamatuj, na světě existují dvě pohlaví, okej? Okay? Existuje muž a politický. Jo, takhle. Je? Takhle to funguje. Čeče, pamatuješ na tu éru někdy v roce 2012, kde každá videohra musela mít zatracený look? I Crysis. Crysis, Tomb Raider. Přitom do Crysis se to absolutně nehodilo. Ale to docela ten gameplay zlepšil. No, jako, nevím, no, víš co, máš tam nanooblek, máš tam puš... Já mám se legraci, všechno je cejku. Můžeš jít kupředu. Nemusíš se bát. Ničeho nelituju a neomlouvám se ti. No, co jsi to říkal o looku v Crysis? Ale nic. Okej. Okay. Mě tam docela slohalo, já jsem Crysis 3 hrál nedávno. A když říkám nedávno, tak myslím tak 4 dny zpátky a docela jako dobrý. Můžu tady? A nahoru? Mhm. Asi, že jo? Crysis 3 byl jeden z mých prvních solo let's play a byl úplně úžasný. Protože probíhal tímhle stylem. Crysis 3. Zdravíčko se bráme. Daťák, já tady mám teďka svůj byt, jo. Nech několiku, potom můžeš povídat o Crysis. Já jsem měl Crysis 3 let's play a byl úžasný, protože probíhal stylem. Zdravíčko se bránko tady, to je Dominik, tak pokračujeme v Crysis 3. Je to dobrá hra, myslím si, že je dobrá. Řekl bych, že není špatná. Je docela HD, což znamená, že je hodně dobrá. Takže tak, děkuju za sledování, uslyšíme se příště. Takhle vypadaly moje let's play, tak 4 roky zpátky. A je. Až teď jsem si toho všimnul, vlevo dole? No, ta ikonka. No, já vím. Daj se ty miny deaktivovat, nebo ne? Můžeš do nich střelit, nebo po nich hodit láhev. Ještě trošku doleva se podívej. Ale, tak toho bych si nevšiml, kamaráde. Jo, ty nemáš prompt, protože nemáš baterku. To si děláš ale prdel. Ale můžeš to sebrat. Jenom nemáš prompt. Nemůžu to sebrat. Trojuhelníček jako ne, jo? Ne. Ani když vypneš baterku? Počkej, zmačkej. No, až okay. Teďka. Okej. Okay. Oh, díky bohu. No to je ale teda mechanika. Oh, díky bohu. Let me use that. I'm a pretty good shot with that thing. How about we just leave this kind of stuff to me? Well, we could both be armed. Cover each other. I don't think so. Tohle je taková hra, kde tlumiče by ti přišli vhod. Tady máš svůj tlumič. Tady máš jedinou tlumenou zbraň, co dostaneš. To jde. Neříkej mě, to jde. Můžu. Jsem si nezasloužil o tebe. Tak promiň.
V čem byl ten trojúhelník? Já myslím, že ho budeš potřebovat, že se ho teď musíš zjít a budeš ho potřebovat nahoře. Jo. Myslím, že rovnou se ho můžeš tady opřít. Jo, se nemusím tam dolů. Líst. Nemusím tam líst a... Myslím, že ne. To. Tak na 69% si myslím, že ne. Ale líbí se mi, jak ti s tou batou čuhají ty šípe. Jo, jo. Víš, co jenom modely vražený do sebe, ale tak vypadá to OK. Lepší než papírový pytlík. Jo. Ne, joli. Ale no tak. Víš, jak to je vždycky problém s tím, když máš remastery her, který byly dělaný na zrnící 720p a potom je zapneš takhle v HD, no. A spousta těch jako můh začne vycházet na povrch. Vylez. To modrý, dole. To, co se kříží, křížek. A, ale to... Až teďka, no, jo, takže mě chceš říct, že jsem se plet, jo, že to nebyl křížek. No, byl to křížek, no, ale byl to, jsem... No, to má, dáťák, to máš zatracenou pravdu, že to byl křížek. A nikdy na to nezapomeň. Zase se posunul o milimetr, no, tak to je teda opravdu... OK, sorry, gamere. Ale já ti nadávám. Tady nadáváš? Nenadávám. No ty mě nadáváš pomyslně, víš, ty si o mě myslíš věci, ale, ne, ale bojíš se mě říct do obliče. Protože bych pak se rozbrečel. No tak já, ještě vidíš, jak jsem dospělej a intelektuál, tak já ti nadávám do obliče. Nebo spíš do uši, do Discordu. Jolie, já bych ti někdy tím prknem vzal, normálně přesně. Prká jsou složitý. Já to chápu, daťák. Chudák jevý člověče. Tato s tebou vyhrála normálně. No tak dobře, tak si musí kousek vedle, ježiši. No a víš, co je nejhorší, podívej se jak malinko, jenom ty rohy toho prkna přesahujou. Bych se bál na to stoupnout. Přesto nejdu. Si pomůžu tady tím kratším. To nadstavím. To v Alex musíš takhle přicházet prkna přes propasti a řeknu ti, to je teda taky hromada zábavy. Ale přepravka. To bude moje nová gamer židle tohle. Až se mě rozbije ta stávající. A to si sednu a budu mě bolet záda, hele. Budu mít gamer hemeroidy z toho. Že Ellie je taky nemá ráda? Jo, no, no, tak. Ještě kousek. Tak. Dobrá práce. Nemohl jsem si odpustit. Mhm. Já bych použil ten luk, ale nechce se mi. Luk má určitou šanci, že po zásahu si ten šíp můžeš vzít zpátky, takže to je prakticky ta nejlepší zbraň, co můžeš tady použít. Jo. Já myslím, že tady to je přímo položený ten neřád jako tutorializace, ať se naučí s tím lukem. Že ti ho tam nechá jenom takhle, ať se vyřádíš. Ten luk je hodně lehký na používání. Protože ono vidíš přesně, kam to poletí. Mhm. Ještě trošku. Nebo můžeš být cool chlapík a střelit mu to do rozkroku. Jestli chceš být pravý gamer. Nevadí. Nevadí, budeš si ten šipout vzít zpátky, nebuď naštvaný, prosím tě. Daťák, daťák. Ty jsi ten. Podívej, já tady mám hrát roli toho ňoumy. Ty tady máš hrát roli toho spořádanýho chytrýho chlapíka, okej? Okay? Každým dů musíš mít jednoho toho praštěnýho a potom musíš mít jednoho toho, který je normální, který toho praštěnýho drží v lajně. Ty role se nám trošku tady míchají, protože jsme praštěný oba a normální není ani jeden, mám takový pocit. Tady to není na škodu nutně. Já neříkám, že je, já jenom říkám, že moje očekávání jsou jinde, než kde byly. Prosím tě, očekávání nikdy nejsou takový, jaký si myslíš, očekávání, jsou... očekávání. O, teď se hejbe. To jsem to teda vykoumal. Jak se těším na tenhle 20-minutový segment, kdy ty budeš mířit na klikra. Jo, on umí šlhat. Ty vole.
On odejde dřív, než ty se s ním vypořádáš. No tak ať odejde. Jako já vím, že hraješ s dvojnásobnou odezvou a že nejseš na ty DualShocky zvyklý, ale tohle je poněkud vtipný. A ještě tohle máš dobrou viditelnost, daťák, normálně. Víš co, Joel oslepne, ale tak aspoň trefíš toho klikra. Tak jo, proti mě všechno spiklo. Čeče, ty bys měl zůstat u té minulý strategie, kdy jsi všechno akorát zmlátil. Víš co, klikr, neklikr, prostě ho zmlátí a bude to. Nesměj se mi. To je jako komedie, to je jako komedie, kde chlapík jde a kolem ní se řítí svět. Ale jelikož to je komedie, tak ono to nemá ani ponětí a zázrakem se všemu vyhne. Tak ten chlapík je teďka ten chlapík v té komedii, ten klikr je teďka ten chlapík v té komedii. A tvoje výstřely z toho luku jsou to, co se řítí okolo něj. Hele, hele, už jde zpátky. Myslíš, že se skočí dolů? Já myslím, že by mohl spadnout. Ne, tak on je slepý, ale není blbej. Do těla asi jeden šíp nestačí, co? Ne. Neťák, já jsem žertoval, když jsem říkal, že tohle bude 20-minutový segment. To jsi neměl brát vážně. Já se nebudu hádat. Víš co, já myslím, že když Ellie říkala, že jí máš dát ten look, že možná ne, co kápla, čověče. Ale já bych jí ho rád dal. Ale Joel ne, Joel jí nesnáší. Mohu umřet dcerka a najednou všechny nenávidí, to je hrozný normálně, hrozný boomer. Lid akorát ztratil jenom to, co je na světě pro něj nejdražší, nechápu, jak může být tak nakrklej. Malý mimino. Proč nespadne? Je podraz. Já si dojdu tady pro plechovku. A jo? Plno. Jo, jasně, to je jenom uzdravovací. Za ještě ten klikr kousne tu hlavu, jak si budeš moc regenerovat jako v Xenusu. Jo jo. Si umanguju ruku. Nebo víš co, jako ve Skyrimu prostě pauzneš 60 bochníků chleba. No, 20 jsem rád, zemí, že, jsem rád, že ti tahle sekce trvá tak dlouho, že používáme materiál z předchozích epizod. Protože o tomhle přesně jsme se už jednou bavili. Jo, tak tenhle ten vzít nemůžu, bezva. Víceméně jedna věc, co si většina lidí neuvědomuje, je, že můj YouTube obsah je obrovská šarlatánina. Protože víceméně já opakuju 5 věcí pořád dokola. Já jsem si vzpomněl na jednu dobrou sekci, která nás čeká. Ne. A ty budeš nesnášet a já se na ní těším. Už teď nesnáším. Já jsem si vzpomněl na jednu dobrou sekci, která nás čeká. Ne. O, to bude dobrá sekce. No, jestli to bude úplně nekečný. To bude dobrá sekce, daťák. No, jasně. O, daťák, to budeš nenávidět. Děkuju. Co, sorry, chtěl jsi optimismus? Ne. Veškerý optimismus na rok 2020 jsme si už vybrali dopředu, ale. Vidím. Já nesnáším žebříky. Past? Jo, tu vidím. My tady máme na střechu žebřík, já jsem tam v životě nebyl, já se bojím, že spadnu. Já jsem totiž ten největší nemotorný idiot na světě, přísahám bohu. To jsi říkal, no, že šikovnost není tvoje silná stránka. Když někde něco je, tak já to zvořu, nebo se o to nějak praštím, nebo praštím tu věc a rozbiju ji, nebo rozbiju něco na sobě. Já jsem se říznul mražený rajče, jo, jenom bych ti rád zdůraznil tady tu okolnost. Já jsem se říznul mražený rajče na pice. Cože? To nevíš? To je naprostá atomíkovská klasika. To jsi mi neříkal. Jsem vytahoval pizzu, na ní bylo kus mraženýho rajčeta, já jsem to z toho chtěl sunout, protože mi to nechutnalo. A tak jsem do toho odlobnul a jenom koukám, vole, nebo takhle, krvek z vola. No, omražený rajče jsem se říznul, no. Tady doprava je postup dál, na levou jsou dobroty. No jo, tady jsou miny. Kdybys poslouchal dialog, tak bys možná věděl, že do toho máš hodit cihlu nebo láhev. Ale sorry, děláš jako kdyby ti přesto tady nějaký idiot povídal o tom, jak se říznul o pizzu.
Děláš jako kdybys neměl plnou soustředivost na ten dialog, Graťák.